na klavír v bordelu. Pro zmalovaný tlustice a bledý světlo měsíce. Dámy a pánové, 100 zvířat vystoupí 24. ledna v Lucerna Music Baru. Je to náš první letošní koncert v rámci turné k albu Hraju na klavír v bordelu. A proto právě tady v Lucerna Music Baru, kde prej byl za první republiky mimořádně kvalitní šantán. Zahrajeme se tady po více než 10 letech a tím pádem vlastně naší současný aktuální 10členní sestavě poprvé. Dobří holuby se vrací. 100 zvířat 24. ledna v Lucerna Music Bar. Na poslední příčce hit parády. Hraju na klavír v bordelu se zavřenýma očima a moje hudba zajímá na nejvejš hluchou Adélu.